Jako už každoročně uspořádal Dům dětí a mládeže Prahy 5 o předposlední říjnové sobotě akci s názvem Dýňování. Ta všem dětem a jejich rodičům z blízkého i širokého okolí nabídla nejen možnost si bezplatně vyrobit vlastní vydlabanou dýni, ale i seznámit se s některými kroužky, které u nás v Domě dětí a mládeže pořádáme, nebo si vyzkoušet svoje dovednosti v rozmanitých soutěžích. A na milovníky pohádek samozřejmě čekalo divadelní vystoupení. Naše akce Dýňování volně připomíná svátek Halloween, který se slaví především v anglicky mluvících zemích, kde je také nejvíce rozšířený a slaví se 31. října. Název Halloween je odvozen od All Hallows Eve, což v překladu znamená právě předvečer všech svatých. Během let se název komolil, až vznikl název Halloween, který známe dnes. Jeho historie sahá do Irska, přesněji ke Keltům. Ti v noci z 31. října na 1. listopadu slavili konec léta a příchod nového roku. Tento den se nazýval Samhain podle boha Samhaina, pána mrtvých. Při oslavách hořely obrovské ohně a lidé se oblékali do převleků, aby se chránili před zlými duchy. Do Ameriky se dostal až v 19. století společně s přistěhovalci z Irska. Postupem času dostal Halloween podobu, jakou známe dnes, a slaví se především v anglosaských zemích, tedy ve Spojených státech, Kanadě, Velké Británii, Austrálii a dalších. Mezi halloweenské tradice patří dlabání dýně, koledování, průvody nebo vyprávění hororových příběhů. No a co s vydlabanou dýní, až vás omrzí a budete chtít, aby byla i potom užitečná? V prvé řadě se podívejte po internetu, která zvířátka mohou dýni sníst. Překvapením je v tomto směru ježek, pro kterého by mohla být dýně ve větším množství smrtelná. A tak asi nejlepší radou je si dýni uschovat pro nejbližší návštěvu zoologické zahrady a tam už budou vědět, co sní.